Krásný den, já vás moc zdravím a mé jméno je Jitka Valová a já vám jdu dneska představit takovou VIP členskou zónu Mary Kay, neboli registrační balíček a já tomu říkám růžové magické přenašedlo do světa Mary Kay, který je plný možností a možná vás něco zaujme a možná to vůbec nebude pro vás, kdo ví, uvidíme. Tak, jdu rovnou na to. Takže tady tohle, já tomu říkám magické teda přenašedlo, je to registrační kabelka, která obsahuje všechny tyto výrobky v hodnotě přes 10,5 tisíce, ale pozor, stojí 3500, což je vlastně od Mary Kay 70% sleva na celý obsah, což je úplně úžasné. Díky tomu se můžeme hýčkat a rozmazlovat za úplně nádherné penízky. A co tato kabelka obsahuje? Obsahuje famózní odličovač na oči, který je dvoufázový, bezolejový, ale naopak je tam lékařský tekutý silikon, který luxusně šetrně odličuje a je vhodný i pro citlivé oči, i pro lidi s kontaktníma čočkama. Za další je tam jemný, lehký čistící krém, který nám odstraňuje veškerý make-up, nalíčení, ale zároveň už jde do těch pórů a z těch pórů pomáhá pořádně vybrat a takzvaně vyškrábnout všechny ty nečistoty, prach a mast, co je tam prostě nalepený, a zároveň už obsahuje látky proti stárnutí a takzvaný 3D komplex, který pomáhá rozjasňovat a pečovat o naši pleť. Dále tam máme tonikum, které je takové harmonizační, já říkám, že to je živá voda na tu pleť, obsahuje spoustu bylin, ono hodně hydratuje, regeneruje, vyrovnává pH 5,5 na té pleti a můj tajný tip je i poholení skvěle, protože pomáhá sklidňovat kůži právě podrážděnou poholení. A jinak já bych ho i pila, je to fantastické i na osvěžení v létě, do rozprašovače, do těch parných horkých letních dnů. Dále je tam krém antioxidační, který je na den i na noc a obsahuje už látky proti stárnutí, takže samozřejmě už je více výživný a má velmi lehkou, příjemnou texturu, takže nezanechává nějaký hutný, silný pocit na té pleti. Nesmím zapomenout na tyhle dva turboborce, protože to jsou takové, já říkám, bodyguardi v té pleti. Je to noční regenerační emulze, která je stop stav vrásek a je to taková ta pevnost, pružnost, regenerace do té pokožky v těch kuličkách. Uvnitř je zapouzdřený resveratrol, který je považován za elixír mládí a podporuje právě tvorbu kolagenu v naší pleti. A potom je tam denní emulze, která je stop stav nějakých rozpraskaných žilek, pigmentových skvrn, barevných fleků na obličeji. Má vysoce kvalitní ochranný faktor 30, takže už chrání před UV a UVB zářením. A pozor, zároveň chrání před modrým světlem z obrazovek a monitorů, které taky způsobuje poškození kůže a předčasné stárnutí. Takže už tady máme takové dvě výživné věci. Oční krém, který je samozřejmě na vrásky i kruhy pod očima, aby nám je krásně vyživoval a měli bychom ty očka svěží a neunavené. Sada saténové ruce, která obsahuje zvláčňující, změkčující krém, který úžasně povolí odumřelou kůžičku a díky tomu ji mnohem lépe odstraníme. Obsahuje peeling s bambuckým máslem, který právě šetrným způsobem odstraní odumřelou, zašedlou, unavenou kůži. A já ho miluju i na celé tělo, protože nádherně ho vybrousí do hladká, jste úplně heboučké a vyživené. A potom je tam krém, který má paměťový efekt. To znamená, že když si umyjete ručky a nakrémujete, tak on vám vytvoří takovou jakoby neviditelnou ochrannou rukavičku a když si půjdete potom ještě i za 2, za 3 hodinky umývat ruce, tak stále tam ten ochranný film bude. Je to super toto i na nohy, kdo trpí na suché paty a takové nějaké nezhledné nožky, tak to funguje krásně i na tady ty partie. Dále tam máme nádhernou polomatnou rtěnku v takovém jemném středním odstínu, takže sluší úplně všem. Transparentní sypky pudr, který se přizpůsobí všem tónům pleti a on udělá takový krásně jakoby zdokonalený vzhled té pokožky, takový hedvábný sametový povrch.
Potom tam máme řasenku Fanorama, která je naše jedna z nejprodávanějších a umí udělat nádherné řasy, krásnou hloubku a větší očka. A za další je tam tvářenka, která nám nádherně prozáří, projasní pleť, je s takovým nádechem i lehce dozlatova, takže na léto je to úplně taky krásné, ale samozřejmě jaro, léto, podzim, zima, tvářenka, prostě kdykoliv. Tak a abych neopomněla, nesmím zapomenout na to, že ten balíček obsahuje i tady tuhle knihu, jmenuje se Zázraky se dějí a je to za mě jedna z nejúžasnějších věcí v celém tom balíčku, protože je to o životě paní Mary Kay Ash. A ona byla obrovská vizionářka a měla veliké srdce a chtěla dopřát ženám společnost, kde nebudou odsuzovány, snižovány, kde si budou moct vydělat stejné peníze jako muži na jiných úrovních, kde budou moct pracovat eticky, férově, lidsky, bez nějakých ostrých loktů a prostě, kde to bude takové srdečné a ženské. A vůbec si myslím, že netušila, jaký obrovský přesah bude pro ženy mít, protože byla i mnohokrát oceněna i posmrtně jako největší podnikatelka v Americe v posledním století, takže velmi významná žena, já jí říkám takový Baťa v sukni, protože měla opravdu velkou vizi a velký sen a veliké srdce. A založila společnost na zlatých pravidlech, chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě a go give, jdi a dávej. A máme 3 zlatá pravidla další, to je víra, rodina a kariéra. A tohle bylo na začátku věci, které se mnou velmi rezonovaly a moc se mi líbily. No a my tady máme takové jakoby pomyslné troje dveře, bych také řekla. A jsou tady takové velké, krásné dvířka pro ženy, které třeba hledají možnost nezávislosti, nechtějí mít nad sebou žádného šéfa, chtějí si budovat svoji vlastní kariéru, mít neomezené možnosti růstu, jak kariérního, finančního, opravdu tu svobodu, prostě se vším všudy a chtějí i takovou tu třeba prestiž, ocenění, růžová auta a podobně. Tak máme i tyto dvířka. Potom ale máme spoustu žen, které jsou v jiných a které chtějí Mary Kay hlavně sami pro sebe. Opečovat se, dovolit si to, pohýčkat se, zamilovat se do těch přípravků a mít krásnou zdravou pleť za velmi příjemné peníze, ženy, které chtějí využívat nějaké dárečky, třeba i vzdělání, i společenství pozitivních žen, chtějí mít nějakou fajn komunitu, kam občas přijdou na návštěvu, ale prioritně to chtějí hlavně sami pro sebe a třeba pro svoje blízké, aby je taky pohýčkali. No a potom tady máme ještě takové jedny dveře, kde jsou ženy, které to třeba chtějí už jako koníček, přívydělek, hobby, chtějí si přivydělat třeba 2, 5, 10 tisíc navíc ke svému příjmu do rodinného rozpočtu, anebo jenom tak sami pro sebe na nové botičky, kabelku, nebo prostě cokoliv, co vám dělá radost. Jsou to ženy, které už třeba i zajímá více ještě to vzdělání, i seberozvoj, i práce sami na sobě a chtějí se trošičku posunout v tom životě někam zase trošičku jinam a dozvědět se něco nového. Každá žena si tady může najít to, co jí zrovna láká, nebo třeba co jí zrovna chybí. A to já nikdy nevím. Může to být opravdu jenom pozitivní společenství fajn žen, fajn parta, třeba i užít si někde nějaké speciální výlety, wellness s kámoškama, nebo užít si prostě dárečky, anebo opravdu to může být prostě ta kariéra, možnost vedlejšího příjmu a je to na každé, co tady prostě najde. Mary Kay je obrovský, velký švédský stůl a každá žena si tady může najít přesně to, co jí láká, co jí zajímá a co jí nejvíce těší a samozřejmě se to může i v průběhu měnit, protože já jsem začínala hlavně na té úrovni spíš sama pro sebe a nakonec jsem se v tom úplně našla a zjistila jsem, že chci být nezávislá a samostatná a svobodná úplně ve všech těch směrech, jak to jenom jde. No takže já vám moc
moc děkuji za pozornost. Doufám nebo věřím, že vás to zaujalo. Pokud ano a trošku nad tím přemýšlíte, tak si dejte třeba takový ještě spací test. To znamená, že jestli na to budete myslet i zítra a bude vám ta Mary Kay pořád tak někdy chodit jako na mysli, tak vůbec neváhejte, vůbec nepřemýšlejte, není nad čím. Protože to nejhorší, co se vám tady může stát, je, že zkrásníte za velmi hezké peníze. Za pěkné ceny, prostě takhle jsem to myslela. Takže se toho vůbec nebojte. No a já vám přeji krásný den. Přeji vám, ať otevřete svoje srdce i mysl a třeba si to dovolíte a budu se na vás těšit, že vás osobně poznám, koho ještě neznám, tak třeba i v naší partě. Mějte se moc hezky, krásný den.